Sobotka pro Alt. Já bych se chtěl zeptat, jak se liší dobře fungující ekonomika Číny nebo Vietnamu od vašeho modelu? Druhá otázka, která složka společnosti podle vás by mohla váš model demokratického socialismu nebo prostě demokratické ekonomiky realizovat? Well, I would like to ask you a question about the transition of the capital from entrepreneurship to the state. V češtině jinak tomu nerozumí zvyšně. Chtěl bych se zeptat, jakým způsobem si představujete transformaci podniku od kapitalisty podnikatele do státních rukou. Řekněme na příkladu firmy Google, majitelé Google odejdou do důchodu a stát tedy odkoupí Google za miliardy nebo biliony dolarů a potom je tedy převede bez jakékoliv kompenzace zaměstnancům. Tím ovšem stát pouze peníze vydá a žádné nezíská, takže státní dluh naroste do astronomických rozměrů. Jak toto chcete řešit? Okay, thank you for the questions. China and Vietnam, how they're different from economic democracy. První otázka. Čína a Vietnam se liší od ekonomické demokracie. In many ways, I've been very encouraged by developments in China. China has successfully introduced markets, as have Vietnam. China is allowing entrepreneurial capitalists, and China is keeping control over its investment. Čína zavedla zavedla tržní ekonomiku a podporovala růst trhu. Keeping control over investment. A udržuje si kontrolu nad investicemi. What's missing in China, above all, is democratic workplaces. Co v Číně chybí, je vlastně demokracie na pracovištích. I mean, there is class struggle going on in China right now and in Vietnam over these issues. Ohledně těchto otázek v Číně stejně jako ve Vietnamu probíhá vlastně třídní boj. We can't say how this is going to come out, but I would say right now, neither China nor Vietnam are capitalist countries. There's a capitalist class, but it is not in control yet. Nikdo nevíme, jak tady tohle skončí, ale nechte mě říct, že Čína ani Vietnam nejsou kapitalistické země. Existuje tam jakoby třída kapitalistů, ale ti nemají kontrolu. As to which strata would be trying to realize economic democracy, clearly the working class. Which strata of society would try to realize economic democracy? Je to ta druhá otázka, která společenská vrstva nebo skupina by měla realizovat právě tu ekonomickou demokracii, tak by to měl být třída pracujících. So the labor movement would be important, but a larger strata, once it becomes clear, and it is becoming clearer and clearer, that the system is not working anymore for the vast majority of people. Na vlastně tu třídu pracujících by se měly navolovat další množství lidí, kteří by pochopili, že tenhle systém není dál udržitelný. This is precisely Joseph Stiglitz's argument in his article. A to je přesně argumentace Josefa Stiglitze v jeho článku. Yeah. He titles his article "Of the 1%, by the 1%, for the 1%." Jeho článek je nazvaný by the 1%. 1%, nebo vláda 1%, 1% a pro 1%. So, all right, is this just totally utopian? How could we get there? That's, of course, the key question. Základní otázkou je, jestli tohle je opravdu utopie a jak se vlastně dostat do tohohle bodu. So I have several things to say. One, when you have a sense of where it is you want to go,
it suggests various reforms you can be struggling for immediately. Mohu k tomu říct několik věcí. Pokud znáte ten bod, kam se chcete dostat, tak můžete projít několika vlastně stupní reform, které vás tam dovedou. So for example, we can have more support, more government support for cooperatives. Můžeme získat více vládní podpory pro spolupráci. It's interesting that the United Nations has declared the year 2012 to be the year of the cooperative. So the time is right now for pushing for this. Jo, pro podporu družstev. Je zajímavé, že OSN prohlásilo rok 2012. Příští rok 2012 právě rokem družstev. We can also be pushing for public banks. In addition maybe to private banks, public banks who will keep investment in the community. Můžeme také tlačit na to, aby byly zavedené veřejné banky hned vedle soukromých bank. But it's also interesting to realize that in an economic crisis, in an economic collapse, it would be relatively easy if there's a political movement that has this as its goal and gets elected, it would be relatively easy to make the transition. Je také zajímavé, že v době ekonomické krize by bylo dobré mít právě politické hnutí, které by mohlo získat podporu a být zvolené, aby právě prosadilo tyto cíle. What's interesting about capitalist property these days is that it's basically pieces of paper. Co je zajímavé o co se týče kapitalistického majetku, že to je vlastně, že jsou to jenom cáry papíru. When you get a stock market collapse, the buildings are there, the machines are there, the factories are there, but the pieces of paper aren't worth anything anymore. Pokud dojde ke kolapsu burzy, tak vlastně tam máte to vybavení, kopírky a tak dále, ale v zásadě jsou to jen cáry papíru, to zásadě. If you had a government that wasn't going to step in and save the capitalists, then the government could turn those enterprises, easily nationalize them. They're not worth anything. You can buy them for practically nothing because they're not worth anything. Turn them over to the workers to run democratically. Pokud by do této situace zasáhla vláda, tak by právě mohla tyto podniky získat a převést je právě do rukou zaměstnanců. It would be relatively easy to nationalize the banks. Sweden nationalized its banks during the crisis back in 1991. Certain economists were arguing that the United States should have nationalized its banks, so that could be done. Bylo by vcelku jednoduché znárodnit banky. Švédsko znárodnilo své banky a nemělo by být složitým tohle udělat i ve Spojených státech. So it's a matter of class struggle. Je to otázkou třídního boje. I mean, there's 1% of them and there's 99% of the rest. Granted, they have the money, they have the media and all of that. Je to 1% těch nejbohatších oproti těm 99% toho zbytku. A to 1% drží vlastně ve svých rukou média. And also keep in mind that, in 1989, everyone said, or at least everyone in the United States said, there's totalitarian governments and there's authoritarian governments. Pamatujte si také, že v roce 1989 každý říkal, že že existují autoritárské a totalitní vlády. Authoritarian governments were all the military dictatorships that we supported. Autoritárské systémy byly všechny diktátorské, které jsme podporovali. And it was said that those will eventually fall and turn into democracy. A říkalo se, že tyto budoucnu nakonec spadnou a změní se v demokracie. But totalitarian governments would never fall because they owned all of the media, they had the secret police, they had the military, they had all the power. Ale totalitní systémy vlastně nikdy nepadly, protože ve svých rukou drželi veškerá média, armádu, finance, měli veškerou moc. And suddenly it all collapsed. A najednou to všechno skolabovalo.
So we don't know exactly what is going to happen in the future. What we do know is that what we have now is not stable. Takže vlastně nevíme, co se může stát v budoucnosti, ale co víme, je, že to, co je teď, není stabilní. Inequality is getting worse, unemployment is getting worse, and there are no structural reasons for that turning around. Nerovnost se zvyšuje, zhoršuje se nezaměstnanost. Unemployment. Yes. Inequality. The last bit. Oh, there's no prospect of that turning around. A neexistuje žádný výhled, že by se tohle mělo zvrátit. And we've got a huge environmental crisis on our hands, and there's nothing being done to address that. Máme vlastně před sebou máme velkou krizi životního prostředí a nedá se s tím nic dělat. So the future is going to be very different from the present. Takže budoucnost bude velice odlišná od přítomnosti. Now, the question about an entrepreneurial capitalist firm being turned over to the state, yeah, I was suggesting we could just buy it because these are not coming up very often. Remember, those companies have been paying a capital assets tax. So they've been paying tax on their property. So we know what the value of the property is. They've been declaring it for tax purposes. So we pay them that. The government can afford to do that. Just start again. Oh, I'm sorry. Just I'm sorry. Yes. So this is the problem of an entrepreneurial capitalist firm being turned over to the workers. Tohle je ta otázka, která se týkala převedení vlastně firem těch podnikatelů, kapitalistů do rukou těch zaměstnanců. I think we know how much it is worth because the company has been declaring its worth each year for tax purposes. Víme, jak velkou hodnotu tyto firmy mají, protože ty vlastně zveřejňovaly svoji hodnotu každý rok z důvodu zdanění. And since there are relatively few of these that would be few capitalists that would be retiring every year, we can easily afford to buy them out. Ale takových společností je opravdu hodně málo a tudíž každý rok by bylo jenom málo takových kapitalistů, kteří by odcházeli do důchodu nebo umírali, takže by bylo v celku jednoduché je vykoupit. Já jsem Michal Ulver z Komise mládeže komunistické strany a z občanského sdružení ECO. A mám dvě otázky na našeho hosta. Mluvil tady o centrálním plánování. Já bych řekl, že centrální plánování nabízí jednu výhodu, a to je expresní komplexnost univerzálního modelu, výpočtu, propočtu, výzkumu, souměrné celospolečenské síly na vybudování čehokoliv a kdekoliv prospěšně pro celou společnost. Dále je tu nevýhoda. Nevýhoda je možné zneužití moci, soustředěné moci, zneužití, a potom je tu nevýhoda, že můžou zneužívat občané práva na práci. Potom je výhoda regionálních sociálních ekonomik. Můžou si navrhovat vlastní výrobky, jejich podoby, jejich kvalita je zřejmě vyšší. A potom bych chtěl říct, že asi v konečném důsledku my potřebujeme pouze návod, v této chvíli návod na podnikání v tomto druhu tržního mechanismu, kde tento návod použijeme socialisticky, ale až toho dosáhneme, tak můžeme klidně společně mít svobodné centrální plánování. Myslím si, že by to bylo i možné. A prosím vás, druhá otázka. Dobře, tak jenom, že jestli má nějakou... Dobře, tak to necháme. Václav Novotný, Občanská patologická společnost. Jestliže jsem dobře porozuměl knize pana profesora, hlavním cílem ekonomické demokracie je odstranit hospodářské krize, odstranit propastnou důchodovou nerovnost a zlikvidovat devastaci životního prostředí. Jsou tam samozřejmě ještě některé další vedlejší cíle. V prvé řadě nejsem si jist, zda ekonomická demokracie zlikviduje ekonomické krize, protože to je
zákonitost strojové výroby. Opírá se o akcelerační princip. Já jsem byl marxistický ekonom a zabýval jsem se řízením investic. Ať jsme dělali, co jsme dělali, každých 8 let byla krize. A každá lichá 5letka se nám rozpadla. Za druhé tedy, pokud jde o důchodovou nerovnost, existují fiskální systémy, které likvidují již dnes příjmovou nerovnost. Je to systém progresivního zdanění příjmů. Švédové mají takový systém progresivního zdanění příjmů, že se lidé bojí vydělat si víc, protože jejich příjmy by jim nevzrostly, ale poklesly. A třetí věc, jak je to s tou devastací životního prostředí. Nejsem si jist, zda zaměstnanecké firmy budou citlivější nebo uvědomělejší k ochraně životního prostředí než kapitalistické firmy. To přece musí být centrálně řízeno. To je všechno. Já mám krátkou otázku. Já bych navázal na pána, který se ptal, jak se dostat od současnosti do toho budoucího modelu, který pan profesor navrhuje, a vlastně bych požádal o specifikaci té otázky. To znamená dobré podporovat družstva, ale dál myslím, že bych to chtěl specifikovat další prvky, jako třeba participativní rozpočet, což je třeba vlastně ekonomická demokracie v malém, že ano, a další prvky. To je jedna věc. A druhá je, že doufám, že přestože žijeme ve společnosti transnacionálního a globálního kapitalismu, tak má smysl dělat lokální akce a má smysl se vlastně zepřít ze zdola. A to je tedy jaksi moje potvrzení výzvy, kterou mi tady dali zepředu, abych nezapomněl opomenout a zneužívám svého slova k tomu, abych vás pozval na demonstraci v sobotu 7. května, pokud chcete nějaký takový model, který profesor Schweikart jaksi navrhuje, podobný nebo jiný, tak rozhodně přijďte. Demonstrace, která se jmenuje Vláda proti lidem, lidé proti vládě, 7. května v sobotu ve 14 hodin na Palachovo náměstí. A teď svoje otázky dvě bez toho posledního komentáře přeložím panu profesoru. The first question about central planning and whether it works or not. Ale ta první otázka týkající se centrálního plánování, jestli funguje nebo ne. The two fundamental problems with central planning have been the information problem and the incentive problem. A dva základní nebo zásadní problémy týkající se centrálního plánování byly otázkou znalostí a otázkou motivace. When you're trying to plan an entire economy, it is so difficult for the planners to figure out what people want. Pokud plánujete pro celou zemi, je pro ty centrální plánovatele extrémně těžké zjistit, co vlastně se bude dít na celém tom území. How badly they want things, in what quantities they want things. Co si vlastně, jak moc lidé na tom území potřebují některé věci a jak moc je chtějí. And it's also very difficult to devise incentives so that the managers will fulfill the plans. Je taky velice těžké vymyslet vymyslet motivaci tak, aby manažeři vlastně dokázali naplnit ty plány. That they will have incentives to figure out what people want. Aby zjistili, co vlastně lidé chtějí. To innovate. Jak inovovat. It's difficult to figure out how to have workers work hard. Je těžké zjistit, jak donutit dělníky, aby pracovali. And yet planning is important. Přesto je plánování důležité. In economic democracy, the planning is planning of investment, not the whole economy. V ekonomické demokracii se plánování týká plánování investic, ne celé ekonomiky. Because the market really does not look forward to the future. Protože ten trh se opravdu nesnaží pracovat na základě budoucnosti. Neplánuje dlouhodobě.
So we must take democratic control over how that capital gets allocated because that determines the future of our society. A musíme proto převzít demokratickou kontrolu nad tím, jak je alokovaný kapitál, protože to determinuje budoucnost. Now, maybe over time, as our economy stabilizes, možná, že za nějakou dobu, až se naše ekonomika stabilizuje, which it's going to have to do if we're going to have an ecologically sustainable world. Což bude muset nastat, pokud chcete mít ekologicky udržitelný svět do budoucna. It may well be that the market tends to wither away. Možná nastane situace, kdy ten trh se jakoby stáhne nebo ztratí na důležitosti. And it becomes more feasible to do participatory planning. A stane se spíš důležitým dělat participační plánování. Excuse me, please. I would like to ask you in this question, how do you see shortly the Kyber socialistic ideas or that information model which was used for planning, for example, in Chile during the Allende government? Participatory planning. Já jsem chtěl jenom doplnit k tomu, protože tady zaznělo, doplnit té otázce, jak vidí pan profesor možnosti kybernetického socialismu a využití moderních metod informatiky v plánování, jako bylo využito například až těch nejmodernějších, jaké máme my v době vlády prezidenta Allendeho, kdy se snažili vyřešit tu krizi, která tam přišla. A to bylo vlastně první využití kybersocialismu v praxi. So, I guess what Salvador Allende did not try to do is institute total social planning of the entire economy. I mean, what Allende did try to do was nationalize, certain industries. Oh, sorry. Yeah. Oh, I keep forgetting. Yeah. What Allende did not do was institute total social planning. Co Allende se nesnažil udělat, bylo zavést plánování jako celé společnosti. I mean, there was an attempt to nationalize certain industries. Byl zde pokus znárodnit určité druhy odvětví průmyslu. And to do more planning and not leave everything up to the market. A zavést více plánování a nenechat všechno na trhu. And that I think is necessary. A to si myslím, že bylo jako důležité nebo nutné. So, the question of economic crisis. Otázka ekonomické krize. If I understood the question, it is, would there be these kinds of economic crises under economic democracy? Pokud jsem dobře rozuměl otázce, tak zněla, jestli pod ekonomickou demokracií by se odehrávaly dále takovéto ekonomické krize. And my answer is no. A moje odpověď je ne. Crises under capitalism are very strange. Krize v kapitalismu jsou velice zvláštní. They are not due to natural disasters. Nejsou závislé na přírodních katastrofách. They're not due to floods or warfare or disease or anything like that. Nejsou podnícené nebo nebo závislé na zátopách, válkách a nebo nemocích. In the past, pre-capitalist, crises were always crises of scarcity. V minulosti, před kapitalistickém období, krize byly vždycky otázkou nedostatku. Capitalist crises are crises of having too much. Kapitalistické krize jsou krizemi té skutečnosti, že lidé mají, že je toho příliš mnoho. Not too much relative to what people need, but too much relative to what people can afford to buy. A ne přebytku toho, co lidé relativně potřebují, ale co si lidé relativně mohou dovolit koupit. And that basically comes down to a fundamental contradiction at the heart of a capitalist firm.
A tohle to vlastně ve výsledku se týká toho, co je toho, jak funguje ten základ té kapitalistické formy, to centrum. Labor is a cost of production. Pracovní síla je Cost of production. není součástí výrobních nákladů. So the capitalist wants to keep labor cost down. Takže kapitalista chce udržovat nákladní na pracovní sílu. Jenom malé doplnění, že ty mzdy jsou součástí výrobních nákladů, takže se ti vlastníci kapitalisté snaží držet vlastně mzdy na nízké úrovni, aby vydělali co nejvíc. But the capitalist also needs to sell his products. Ale kapitalista také potřebuje prodávat své produkty. So when wages are down, workers don't have the money to buy the products of the capitalist. Takže jestliže mzdy jsou nízké, tak kapitalista nemá, lidé si nemůžou koupit vlastně to zboží pro výrobky. This was the basic cause of the recent crisis. Tohle to byl hlavní důvod té poslední krize. It was postponed for many years Byla odkládána po mnoho let. because the capitalists, instead of raising wages, loaned the money to the workers. Protože kapitalisté místo, aby zvyhali mzdy, tak poskytovali půjčky těm zaměstnancům. Give everyone credit cards. Dávali každému kreditní karty. But the debt got out of control and the economy collapsed. Ale dluh se dostal mimo kontrolu a ekonomika skolabovala. This would not happen in a democratic economy. To by se nemohlo stát v ekonomické demokracii. Because workers don't get, labor is not a cost of production. Protože mzdy netvoří součást nákladů. Workers get a share of the profit. Zaměstnanci získávají podíl ze mzdy, ze zisku. So when productivity is going up, incomes automatically go up. Takže když vzrůstá výroba, tak vzrůstají vlastně i ty výdělky těch zaměstnanců. Plus, under economic democracy, you don't have all of these financial markets, so there's no possibility of speculation. Tak a v ekonomické demokracii nemáte všechny tyto finanční trhy, takže tady není možnost ke spekulacím. On the question of inequality, Co se týká otázky nerovnosti. income inequality within a firm is ultimately determined democratically by the workers. Income in a firm is determined democratically by the workers. Příjem ve firmě je rozhodován demokraticky těmi zaměstnanci. And democracy tends to put a limit on inequality. A demokracie má tendenci na nerovnost nějakým určitým způsobem vlastně limitovat nebo omezovat. For example, Například in the United States, the highest paid government official is the President of the United States. ve Spojených státech je nejvýše placeným úředníkem prezident Spojených států. His salary is $400,000 a year. Jeho plat je $400,000 ročně. In 2009, David Tepper, a hedge fund operator, V roce 2009 David Tepper, hedge fund, you know what that is? Manažer hedžových fondů. manažer hedžových fondů, Made $4 billion. vydělal 4 biliony dolarů. Miliardy, pardon. That is 10,000 times more than the President of the United States made. To je 10 000krát více než plat prezidenta Spojených států. So, democratically, we don't think anyone is worth more than 400,000, but the market, will give you 10,000 times as much. Takže
jako demokraticky si nemyslíme, že někdo stojí více než $400,000, ale ten trh vlastně poskytuje lidem mnohem větší sumy. So there would still be inequality in a democratic economy, but it would not be anything like inequality under capitalism. Takže v ekonomické demokracii by stále byla nerovnost, ale nebylo by to nic v takové míře jako kapitalismu. On the environmental crisis, Co se týče environmentální krize. the fundamental difference between a capitalist economy and a democratic economy relevant to the environment. The fundamental difference between economic democracy and capitalism relative to the environment. Ten základní rozdíl mezi ekonomickou demokracií a kapitalismem, co se týče životního prostředí, is that a democratic economy does not have to keep growing to be stable. Je, že ekonomická demokracie nemusí udržovat růst, aby zůstala stabilní. If a capitalist economy stops growing, it goes into recession. Jestliže ekonomická demokracie přestane růst, tak vlastně se přehoupne do recese. A democratic economy can stabilize. Ekonomická demokracie se pak může stabilizovat. A democratic economy can use its technological development to give people more free time, more leisure. A ekonomická demokracie pak může použít své Leisure time. Může použít vlastně ty své prostředky, aby poskytla lidem více volného času. So ecological stability is possible under a democratic economy. It is not under capitalism. Takže ekologická stabilita je možná pod ekonomickou demokracií, ale není možná pod kapitalismem. Marek's question about other forms of planning from below, from getting from here to there, lots of experiments. You mentioned, sorry. Co se týká té poslední otázky, jak specifikovat plánování od přítomnosti do budoucnosti. Yeah. So, for example, the participatory budgeting that is being tried in certain places, including Chicago, one of our neighborhoods in Chicago. Tak například participační rozpočet, tak jak byl zaveden v Chicagu, v jednom z našich is definitely a step in the right direction. Je určitě krokem ve správném směru. Because we do need to plan on investment allocation. Protože my opravdu potřebujeme plán na alokaci investic. And the more experience people have in doing these things, the easier it is to move toward a fully democratic economy. A čím více mají lidé zkušenosti v této oblasti, tím je jednodušším se pohybovat směru k ekonomické demokracii. Now, Marek asked whether there could be economic democracy in one country. Otázka byla, jestli může být ekonomická demokracie v jedné zemi. And I think the answer is yes. Myslím, že odpověď je ano. We do not have to have a world revolution before you get economic democracy. Nepotřebujeme mít světovou revoluci předtím, než zavedeme ekonomickou demokracii. In fact, it's quite possible that we could have a democratic economy in a relatively small country. Je docela možné, že bychom mohli mít ekonomickou demokracii v jedné zemi. And if it works the way I am predicting it works, this becomes an example for other countries. A jestliže ta by fungovala tak, jak já předvídám, že by mohla fungovat, tak by se ta země mohla stát příkladem pro ostatní země. And I think ultimately, for environmental reasons, for community reasons, we need to localize more our economies. A myslím, že právě z hlediska kvůli otázkám environmentální, že právě z hlediska ekologických důvodů je nutné lokalizovat ekonomii. I mean, transnational capital is a disaster. Transnacionální kapitál je katastrofa. It's pitting workers against workers all over the world to see who will work for less. A vlastně podněcuje dělníky na všech
z jedné strany světa na jiné straně světa proti sobě a kdo bude pracovat za méně peněz. It makes no sense to have shoes made in China and shipped to the United States. Nedává smysl vyrábět boty v Číně a potom je převážet do Spojených států. There's no ecologically that makes no sense. Ekologicky to nedává smysl. There is no reason why most countries can't make most of what they need locally. A není důvodem, proč by většina zemí nemohla vyrábět to, co potřebuje právě v té samé zemi. Most countries can produce the food that they need for their people locally. A většina zemí může produkovat jídlo, které potřebují lokálně. It tends to be healthier food anyway. Stejně má tato místní produkce tendenci být zdravější. So that movement toward localization, I think, is a step in the right direction. Takže si myslím, že hnutí za vlastně lokalizaci je krokem ve správném směru. And the example that could be set if a country does transform itself into a sensible democratic economy. The example. A může být ta země, která se vlastně vydá ve směru té ekonomické demokracie, by mohla být příkladem. Noam Chomsky used to often talk about the threat of a good example. A Noam Chomsky často hovořil o hrozbě dobrého příkladu. That was the reason the Reagan administration, for example, was so obsessed with Central America. A to byl také důvod, proč Reaganovská administrativa byla tak posedlá Střední Amerikou. And there's been such hostility to Cuba or to Nicaragua. A proč tehdy existovala taková existovalo takové nepřátelství vůči Kubě nebo Nikaragui? Because those examples might spread. Protože tyto příklady by se mohly šířit. And new things are happening in Latin America right now. A nové věci se dějí v Latinské Americe zrovna dnes. That I think are opening up real possibilities for the future. Které, jak si myslím, otvírají mnoho možností do budoucnosti. Já bych se zeptal pana profesora, jestli jeho myšlenky jsou velmi blízké ekonomice Norska, kde existují různé formy vlastnictví, existuje nejvyspělejší demokracie na světě a stát vlastní rozhodující buď podíly nebo úplně podniky, které vytváří čtvrtinu HDP země. Jmenuji se Jiřina Šiklová, pracovala jsem na Filozofické fakultě, jsem v důchodu, ale nejsem v důchodu jako na vyššího činu, jako Miloš Zeman, ale tady z Prahy. Vy jste se přihlásil ke Karlovi Marxovi. Přihlašujete se tedy také k jeho pojetí historického materialismu. Podle zákonů historického materialismu se určitě nezhroutil celý sovětský blok proto, že někdo zvonil klíčema, nebo nějací disidenti psali texty, nebo Radio Free Europe vysílalo svoje výzvy. Ale zhroutilo se to proto, že se dostali do rozporu výrobní vztahy a výrobní síly. To určitě všichni, co jsme starší a studovali jsme Karla Marxe a dělali z marxismu leninismu zkoušku, velice dobře víme. Tedy to bylo paradoxní vítězství myšlenek Karla Marxe nad tedy tím systémem. A moje otázka je tomto. Souhlasíte tedy s celým Marxem, nebo jenom s tím, co se momentálně hodí pro tuto vaši teorii? Děkuji. Patrik Eichler, já jenom zkusím kratičkou otázku. My jsme něco podobného tady v Československu, jako vy navrhujete v ekonomické demokracii, měli naposledy koncem 80. let v podobě zákona o státním podniku, kde některé ty věci, které navrhujete z hlediska participace podnikových rad a tak dále, tak existovaly. Tam to naráželo mimo jiné právě mezi dělnickou třídou, o které jste říkal, že by měla být ten, kdo si vezme tu vaši teorii za svou,
naráželo na velký odpor teze o tom, že by odměňování pracovníků mělo být navázáno na výkon podniku. Tam totiž ten základní argument od dělníků byl, že přeci nebudou doplácet na špatné kolektivy v těch podnicích. Když oni mají pracovní kolektiv dobrý, tak jejich mzda by neměla být snižována podle toho, že nějaký další kolektiv na tom též výrobku někde o kousek dál pracuje špatně. Takže jaká by byla argumentace proti tomuto základnímu pocitu lidí v těch fabrikách? Byl jeden z důvodů vlastně krachu těch reformních pokusů na konci 80. let. Okay, Norway, that's an interesting suggestion. And to be honest, I don't know the details on Norway right now, although I was very pleased that Norway didn't join the European Union and decided to go its own way. Norsko je velice zajímavým návrhem a přestože neznám příliš detaily, tak jsem byl velice rád, když se Norsko rozhodlo jít svou vlastní cestou. Na mikrofon čekám. Pardon. Mám ještě jednou? Norsko je velice zajímavým návrhem a přestože neznám detaily, tak jsem byl velice rád, když jsem se dověděl, že Norsko se rozhodlo jít svou vlastní cestou. So I'm going to have to investigate Norway more carefully. Budu muset se zabývat Norskem mnohem podrobněji. But it reminds me of an extraordinary experience in Sweden. Ale připomíná mi to velice pozoruhodnou zkušenost, kterou mám ze Švédska. I believe in the early 80s. Myslím, že to bylo na začátku 80. let. When Rudolf Meidner, když Rudolf Meidner, who was the chief economist for the ILO, which is the Federation of Swedish Labor Unions, který byl chief economist, hlavním ekonomem Mezinárodní organizace práce, ILO, which is the Federation of Swedish federace, což byla federace švédských ILO je Mezinárodní organizace práce ILO. Jo, odboru. Introduced a plan for worker takeovers of industry in Sweden. Představil plán na převzetí švédského průmyslu dělníky. That a certain percent of every Swedish company's profits, že určité procento ze zisku každé švédské společnosti would be used to buy shares in that company. By bylo použito na zakoupení podílů v této společnosti. And so over the course of 10 or 12 years, takže v průběhu 8 nebo 10 let, the workers would own the majority shares of the company. By dělníci nebo zaměstnanci vlastnili většinové podíly v té společnosti. Well, that plan freaked out the Swedish capitalist class. Ten plán vyděsil kapitalistickou třídu ve Švédsku. And Swedish Social Democrats lost the first election they had lost in 40 years. A švédští sociální demokraté ztratili první volby za posledních 40 let. But it's an extraordinarily interesting experiment in terms of how you could make a gradual transition to democratic workplaces. Ale je to velice zajímavý experiment, jak vytvořit postupný přechod k demokratickému pracovišti. Buying out the capitalists a little at a time. Vykupovat kapitál kus po kuse. The question of historical materialism. Otázka historického materialismu. Now, I don't, if you mean by historical materialism a sense that we inevitably know that communism will one day triumph, no, I don't believe that. A jestli historickým materialismem myslíte to, že jednou v budoucnosti komunismus bude triumfovat? But tomuhle já nevěřím. But as far as the importance, the fundamental importance of economic developments in determining history, yes, I believe that. Ale věřím tomu, že věřím té zásadní důležitosti ekonomického vývoje pro historii. And I think the experience of the Soviet Union and Eastern Europe confirms this. A myslím, že toto
A myslím, že tady tohle potvrzuje zkušenost ze Sovětského svazu a z východní Evropy. I mean, dissidents certainly played a crucial role. Můj názor je, že disidenti hráli zásadní roli. But if the economy of the Soviet Union and the Czech Republic had been going up and up and up, ale kdyby ekonomika Sovětského svazu a Československa v té době vzrůstala, if people had a sense that their lives were getting better and better, closer and closer to what the standard of living was in the US and Europe, a kdyby v té době lidé měli pocit, že jejich životy se zlepšují a jejich životní standard se blíží tomu v Spojených státech, or even surpassing the standard of living of Eastern Europe, of the West, a nebo dokonce překračuje úroveň toho standardu na západě, there wouldn't have been a revolution. Nebyla by revoluce. I mean, there wouldn't have been a revolution without dissidents and the actions that they took. But the economic conditions also have to be right. Nebyla by revoluce bez disidentských aktivit, ale have to be right. Ale ty ekonomické faktory byly taky zásadní. Which is exactly the case I'm talking about now as far as economic democracy is concerned. Což je přesně to, o čem mluvím teď v souvislosti s ekonomickou demokracií. If I'm wrong about capitalism, jestliže se ohledně kapitalismu mýlím, if it recovers and starts being progressive and inequalities come down and environmental problems are dealt with, jestliže se kapitalismus zlepšuje a jestliže se snižuje nerovnost, then all of us that are dissenting against capitalism, are going to be on the losing side. Tak všichni, kteří vlastně vystupujeme proti kapitalismu, bychom byli na straně poražených. But and we still may lose, but if the crisis gets more and more acute, there is going to be more and more resistance. I tak můžeme pořád ztratit, ale jestliže se krize bude zhoršovat, if the crisis is getting worse, there's going to be more and more resistance. Jestliže se bude krize zhoršovat, tak bude vzrůstat odpor vůči kapitalismu. I mean, it may be that we'll get fascism. Může se stát, že přijde fašismus. I mean, the capitalist class might resort to that if they can't control things any other way. Může se stát, že třída kapitalistů se uchýlí k fašismu, jestliže nenajde jiné prostředky. But there's we can't say for sure they're going to win. Well, there's plenty of, absolutely, plenty of signs of that now. Já souhlasím, že právě tomu se to děje. Okay, as far as the question of workers not wanting to do share of the profits because they're going to lose if the companies are doing poorly. Co se týká poslední otázky, neochoty dělníků se provázat právě ty osobní mzdy s tím ziskem té společnosti. I mean, I don't know the details of how it was actually worked out here when that was tried. Nevím přesně detaily, jakým způsobem se to tady snažili prosadit. But this is why it is important that there be a culture and there be examples of successful democratic firms. That's why it's important that there be examples of successful democratic firms. Ale je důležité, aby existovaly příklady úspěšných demokratických firm. And the increasing sense that workers under capitalism has that you're guaranteed a wage, but you're not guaranteed a job. A pocit, který získávají v ekonomické demokracii dělníci, že máte garantovanou mzdu, ale nemáte. And when profits start to decline, you can easily lose your job. A když začne klesat zisk firmy, tak můžete velice jednoduše ztratit svoji práci. Even a profitable company will often lay off workers to make it more profitable. A dokonce i firma, která v zisku může propustit lidi jenom, aby vlastně vzrostl ten zisk té firmy. I mean, there have been some surveys of workers, in the United States. Would you prefer to be able to have a democratic voice and democratic control of your company? Ve Spojených státech proběhly některé výzkumy, které zjišťovaly u dělníků, jestli by byli ochotní mít vlastně demokratické zastoupení v demokratické firmě. And not surprisingly, about 80% say yes.
A nepřekvapivě 80% řeklo ano. Of course, that's not an offer that they're made. It's not a choice that they have. It's not a choice that they have. Není to otázka, že by měli tu volbu. Thank you, Mr. Schweikart. I think we must finish here because we are running out of time. Takže děkuji panu Schweikartovi za jeho vystoupení zde. Já bych chtěl říct pro zájemce, kteří by si chtěli přečíst jeho knihu Po kapitalismu, že je možné ji koupit buď to ve slovenské knize v Jelské nebo v knihkupectví Akademia na Národní třídě. Chtěl bych poděkovat ještě jednou za tu přednášku i samozřejmě naší tlumočnici Zuzaně Křenkové, která tady ty 2 hodiny tlumočila problematiku. A myslím si, že to bylo výzvou k tomu, abychom se zamysleli nad tím, jak my sami můžeme přispět k tomu, aby se tato víceméně realistická vize, realistická utopie stala realitou, jak my sami můžeme v těch následujících dnech a v našich vlastních aktivitách přispět k tomu, aby se demokratická participativní ekonomika stala součástí našeho života. A na závěr bych ještě jednou připomněl to, co tady už invazivně během svého vstupu řekl Marek Hrubec, že 7. května na náměstí Jana Palacha v Praze od 14 hodin se koná demonstrace Vláda proti lidem a lidé proti vládě. Doufám, že se tam s některými s vámi setkáme. Děkuji a na příští stole Alternativ příští týden, kdy se bude mluvit o válce a pacifismu. Příští týden je to v kafe v Lese, v ulici Krymská. Kdo budete mít zájem, přijďte, se vítáni. Nashledanou.